Máme tady další side quest. Já už jsem si, já nedělám nic jiného, já už jsem main questy zdal prostě. Plním side questy, main quest hotovej, plním side questy. Dneska tady máme totiž tier list těch nejlepších českých bonbonů a sladkostí, který ale ochutnáme samozřejmě, aby tenhle ten tier list byl právoplatný, takže máme tady myš bezdrátovou, takže jakoby to občas přepneme do toho tier listu, aby jsme vám to ukázali, ale jinak je to tady stolní formát. Tomáš připravil selekci bonbonů a sladkostí, který ho zaujali. Nedal jsem tam hašlerky, protože to je jasný S-tier. Nemá smysl je ochutnávat, kámo. Prostě S-tier, jestli ti nechutnají hašlerky, tak zruš odběr. Mě tohle co trošku mrzí, Tomáše, protože já miluju hašlerky. Hašlerky jsou, pak, jo, a ještě jsou taky ty extra strong hašlerky, ty jsou vynikající. No a čím dneska začneme? Máme tady toho víc. Máme to. Ty nemáš tady margotku. Já tady margotku. Co ti vadí na margotce? No nevím, nepřijde mi to jako, že to je prostě jako dobrý. Můžeme to ochutnat, dobře. Ty si vymýšlíš, prostě margotka je dobrá, vole. No. Jako mě, ne, že by mi to nechutnalo, ale... Mňam, vole. Jako je to v pohodě. Líbí se mi tam ta alkoholová chuť, začíná to ve mně růst. Jako můj jediný problém s margotkou je to, že když si koupíš tohle velký balení, tak sníš jako půlku a přestane ti to chutnat. Jo. Že úplně jo. Ideální je prostě ta malá margotka, která se sice nevyplatí finančně, a proto si vždycky koupíš stejně tu velkou, a neříkej, že ne, ale v půlce ti přestane chutnat. Je takový, že si to dáš s někým na půl ideálně. Esko je prostě můj oblíbený bonbon. Ačko je takový, jakože jo, nemusím to mít tak často, já teda už nevím tolik sladký obecně, jako, ale jako z toho pohledu nedám se tak často, ale když to někde je, rád si to dám, nevadí mi to. Bčko je takový, jakože neurazí, nenatkne, jakože je to dobrý, ale není to prostě jako super. Cčko je spíš mi to nechutná a Dčko je odpad. Tak a v tom případě bych dal A. Tak to já ne teda. Jako o margotce se nedá říct neurazí, nenatkne. Mě jako natkne ta margotka. Mě jako neurazí ani nenatkne. Jako já bych jí dal fakt spíš na to Bčko, protože věřím, že na Ačku budou jako lepší pochutiny. Za tolik jako jich nemáme, já bych jako se nebál, když mě tam to Ačko jako dát. Pojďme jí dát, ať to není na začátku jako brutální, stejně to pak přeřazujeme. Dáme jí na Bčko. Jasně. A uvidíme, co se bude dít dál. A no pozor. Jo, tak tohle kamaráde jsem neměl třeba 15 let. Klokánky jsem nevěděl, že se ani vyrábí. Mě hrozně mrzí, že tam nemáme ty Landsliebe, nebo jak se jmenujou ty... Alpenliebe. Alpenliebe. To mě velmi mrzí, že tady nemáme prostě takový ty jahodový bonbony, ale oni nejsou český. Nejsou český. My jsme se snažili vybrat vyloženě český věci. Klokánky, tak tohle je pro mě prostě jako chuť Moravy. Vysvětlím, protože vždycky, když jsem jezdil za babičkou na Moravu, tak měla prostě klokánky. Kokina prostě, jakože vždycky, když jsem šel pro kokino, tak jsem dostal klokánku a... Co za tím jsou jakoby klokánci? Já vůbec nevím. Bohemians, nebo co to je? Já vůbec nevím. No Slávie je podle Slávie, logicky, bombony. A já nevím, jestli klokánci jsou bohemians, já nesleduju fotbal. Tohle. Klokánky obsahují eukalyptový olej, který se získává z vonných listů okrasného stromu původem z Austrálie. A Tasmanie! Pak po chvíli ještě jako křupne a vevnitř se ti rozteče ten flavor, takže to je bonbon, který si užiješ dvakrát. Kdybychom byli přísný, dám to do Ačka. Protože jako... Tak jako na margotku si byl poměrně přísnej taky, vole. Jako má to, takhle, má to dáš... velkou nostalgickou hodnotu. Právě. Ale není to top tier prostě. Není. Jsou to dobrý a je to takový, že si vzpomeneš na to dětství, ale není to, že bych tečel a kupu z toho jako pytel znova a jedl to každý den. Protože třeba hašlerky kupuju si aktivně a prostě jakoby občas si dám, když si mi prostě jako... Já mám misku hašlerek prostě doma furt. Když je zima a nosím kabát, tak ten má velkou kapsu. A nosím pravidelně v té kapse náprsní. Pamatuješ to, jak ti to vždycky... Já mu vždycky v zimě dávám hašlerky, protože mám plnou kapsu náprsní a hašlerek. Bo. Když budem brát, že hašlerky by měly být S-tier, v podstatě, to jsme řekli hned na začátku a je to tak, tak s klokánci budou Ačko, podle mě. Přichází na řadu něco kontroverzního. Yeah. Jsou to kaštany. Já znám spoustu lidí, kteří tohle mají fakt rádi. Já zastavím k nám. Tohle je podle mě jako věc love it, hate it. Prostě jakoby buď to miluješ, nebo to absolutně nenávidíš. Já, ježišmarja, víš, co jsme ještě měli koupit? Takovou tu ledovou čokoládu prostě. Ty vole, to už se nevyrábí, ne? To už zakázali podle mě. Já doufám. To bylo toxický podle mě. No já myslím, že už to zakázali, že se to nesmí vyrábět už. To, podle mě 90% lidí, který, nebo jako možná 80%, který koukají na tohle video, vůbec netušejí, co to ledová čokoláda je, jo. Protože to je, já jsem to naposledy měl, když mě bylo třeba
7 nebo 8, to už... O čem tohle? To má jako chutnat dlouho. Jako kaštany? Má to tvar kaštanu a je to čokoládový, jako chutnat jako kaštan to nemá asi. Už jsme si ten mentolový bombo možná měli nechat, nebo eukalyptový měl nechat na konec. Jsou ledové kaštany, on to chladí jako trochu. No to chladí ten bombon. Ne, fakt, to jsou ledové kaštany. Jako není to, že mě to uráželo, to je pravda, ale není to jako dobrý. Asi to není tak špatný, aby to bylo Dčko. Není to tak špatný, to pravda. Není, je to prostě čokoládová tyčinka. Asi myslím, že tím, že se to jmenuje kaštan, tak očekám, že to bude chutnat jako kaštan. A tím pádem jsem jako zaujatý. Jakože klamání zákazníka. Jo. Že to nechutná jako kaštan. Jo. A ty víš, jak chutná kaštan. Nikde měl pečené kaštany. No já ne, ty jo. Jo? No. A to dobrý? Nemám na to názor nějaký specifický. Nechutná to jako ledové kaštany. No nechutná to jako... Hele, já jsem ten spotřebitel, co si přeje, aby to nechutnalo jako kaštan. Jdeme dál. Teď tady máme něco, na čem si myslím, že se shodneme. Jsou to minionky. Řekl bych, že jsou fajn. A to je přesně taková ta věc, když jsem byl malej, že jsem si udělal takový to dětský kapučíno. Vanilkový, ve kterém prostě byl kofein třeba 0,001% a dal si k tomu minionky, ještě si to do toho namáčel prostě. Minionky jsou v pohodě, Pischinger, ale jako asi spíš Ačko bych tomu dal. Dal bych to možná stejně jako ty klokánky, ale není to, že prostě jako... Nechodím si je kupovat. Tak, nechodím si je kupovat a to je podle mě to důležitý. Takže dávám do Ačka. Teď tady máme věc, o které s tebou ani nebudu debatovat. Jsou to kyselé žížalky. Jojo. Podle mě... Je toto Jojo reference? Myslím si, že ne. Jako vaše porce by měla být cca 5 žížalek. Aha, a to jsem nikdy neviděl, většinou sežeru celý ten pytlík. Jo, to, jo. No, posledně se kámo, nejlepší jojo. Co jsou podle tebe nejlepší jojo? Jako celkově. Teď já jsem vzal žížalky, protože to jsou prostě žížalky, to je klasika. Mám rád žížalky, jasně. Mám rád rybičky. Že rybičky... A jako i kyselý rybičky. No kyselý rybičky, jo. Ne, jako jenom kyselý rybičky. Protože rybičky hitou jinak prostě trochu, to jako jsou dobrý, ale příchuť, je to víc citrusový. Mám rád marshmallows. Chutná ti Vexty. Vexty, teď jsem to chtěl říct. Vexty jsou takový ty zabalený v těch jako samostatných těch. Ne, to jsou takový ty kostky barevný. Jo, takový ty kostičky, jak to právě dlažební kostky. Ježišmarja, já miluju Vexty. To vypadá no, miluju Vexty, to je prostě jako to je S-tier, automaticky. Zmrzlinky, vole, já jsem si koupil. Pozadí, jak máš tu černou krabičku z IKEA, no. Kterou jsme tam vzali, že se nám líbí. Ano. Já jsem si koupil. Jenom proto, že jsem si koupil, vole, třeba 3 balení zmrzlinek a vysypal jsem si to do toho a měl jsem krabičku na jojo zmrzlinky, kámo. A když jsem si sednul večer do křesla, tak jsem, vole, měl načít prostě, že jsem otevřel tu krabičku tajnou a žral jsem z toho, vole, ty bombóny. Jojo zmrzlinky, kámo. S. Mora. Automaticky. Sázej to tam. Kyselý cukr, vole. Kyselinka, vole. Když jsou dusím, ale to fakt dobrý. Mila. S. Ani náhodou. Co máš proti Mile, vole? To je fakt dobrý. Overrated. To je fakt dobrý, vole. Má prostě strašně takovou divnou vůni. A to má být, že jo? To je jako mléčný prostě. Za mě prostě ideální balans, vole. Jako Mila je fakt dobrá, vole. To je národní klenot, vole. To je fakt hnusný, vole. Ale bych se v životě nekoupil Milu prostě. Za v životě. To S. Možná to je D. Takže jsme na Bčku. Takže Bčko, musíme dát kompromis, vole. Ale lidi tě zhejtějí, že jsme dali Milu do Bčka, vole. Já nevím, já ji beru tak podobně jako to Margotka je pro mě ještě možná o něco lepší než Mila. Ta Mila by pro mě byla třeba na Cčku, jako nekoupil bych si nikdy. To já bych si radši koupil Milu, protože jí sežeru celou a je to v pohodě. Margotku s ním půlku a jako... A já vím, že ty máš první ty první kousnutí jsou jakože najít nice to piči a pak už je takový, přejedl jsem se toho. Fair point. Tomáši, ale nyní tady máme opravdu klenot. Já oznám pouze luhačovické oplatky. Ono sehnat jako běžně v krámě jiný oplatky než kolonády je celkem problém. Moje takže... babička bydla naproti té výrobně. A tak a oni tam měli podnikou prodejem, takže ty jsi mohl zajít a koupil jsi ještě ty teplý. Kámo, poděbradský oplatky. Když seš v Poděbradech na kolonádě, okay. Tak tam je takový malinký shop, kde mají prostě třeba 40 druhů oplatek, který tam dělají. Třeba s příchutí vaječňáku. Prostě a tak. A můžeš si tam nechat normálně ohřát. Jako zajímavě jsi to lomil, dobře. Jako oplatek mi přijde, že je hodně česká. Je to i v zahraničí, já jsi to nikde podle mě neviděl. Jako tohle vyloženě. No. Tyjo, to nevím. Jako takovýhle kruhy. Jako tahle věc se prodávala za Rakouska-Uherska. Což znamená, že to nemusí být nutně vyloženě česká věc. Může to být něco, co dělají v Německu a v Rakousku třeba a u nás. Že to je prostě takový jako lázeňský treat, ale... Takhle, upřímně,
Jinde jsem to nikdy neměl. Tyhle opávy a oplatky nejsou jako úplně top tier. To ne. A když bych to měl vzít jako obecně oplatek jako takovej, nebál bych to dát do S tieru. A přijde jako si A nebo C. Přímo tohle, a. Přímo tohle bych nedal do S tieru, tohle bych dal třeba Bčko, tam mě jako moc nechutná upřímně. Ale když prostě si zajedeš někam, dáš si fakt jako ten čerstvej, tenoučkej oplatek, oni jsou i tenčí jako ty některý. No, tyhle si, co se prodávají jako v krámě, jsou úplně jiný. No. Právě. Tak na ten bych se nebál dát Sko, protože to má fakt jako strašně dobrou příchuť, je to vynikající a když bych tam, když bych ho teď potkal, klidně si ho koupil. Ty dobrý si nemůžeš koupit normálně v obchodě. Právě. A to má možná zase ale jinou hodnotu, že to je taková vzácnost, tak. Že si to musí někdo přinést prostě, nebo si tam musí zajít proto. Tak dáme, takže možná co? Dáme Sko. Dávám S. Jdeme dál. No. Brumík. Brum. O čem se zdáme dvě dům? To nedělá Bebe. Líbí se mi, že Tomáš prostě jako poznáte, jak je zaujatý vůči některým věcem, protože u všeho se dělíme, ale tady prostě nám koupil každému, aby jsme měli jako svýho. Tak to ale, aby ses dopřál Brumíka, protože to je na dvě kousnutí, že jo? Teď ti není, vole, tři roky jako. To dvakrát kousneš, tak to snědený. Já mám rád jako u Brumíka, jenom když jsem ho měl naposledy upřímně, jako no, strašně dávno. Strašně dávno. Ale takový měkoučký těsto, příjemná buchta. S náplní. Podle mě nepatří do S tieru. Myslím si, že by měl jít do Ačka. Protože jako dobrý, když bych ho někde potkal, přesně dal bych si ho, jakože bych byl zvědavej. Ale není to prostě, plácnul bych ho do Ačka, jestli jako nenamítáš, protože je to dobrý. Jo, souhlasím. Ale jako decit. Tak pozor, kamaráde. Máme tady polomáčené. Já jsem vzal schválně mléčný, ale. Protože spousta lidí nemá ráda červený. Jako ty správný, myslíš? No, já jsem se bál, že nebudeš mít rád ty správný, tak myslíš jsem to mléčný. Myslíš správný, Tomáši? Já s tebou souhlasím, vole, ty hořký jsou jediný, vole, správný, prostě jiný se jíst nemají. Mňam, vole. Super snack. SS, brácho. Když by to byly ty červený, 100% patří do S, takže to budeme hodnotit obecně jako snack. Největší klasika, Tomáši. Eugeneovi chutnali bombary. Jako, hele. I když to je jako věc, kterou si teď už moc nekupuju. Ne, taky ne. Já to musím jako dostat od někoho, já si to nekupuju. Vole. Jaký byly tvoje nejoblíbenější? Já jsem měl rád oranžový. Peskem, vole. Jak to? Kde jsou zelený? Kde je zelený? Jdi tě na obalu. To je zelená bombara. Kámo, zelená je nejlepší. To je takový ten efekt, jak si všichni myslíme, že existovala, ale ve skutečnosti neexistovala. Jdi tě na obalu, vole, ta zelená. To jsi zdá, vole. Jako dobrý, ale chtěl bych si dát tu zelenou. Mě překvapuje na jednu stranu, jak ty český bombony jsou kulatý a hladký. Když jsme ochutnávali jiný bombony jako ze zahraničí, tak to jsou většinou, že to někam najede a usekne se to a je to hranatý, vole. Když to dáš do pusy, tak ti to rozřízne patro prostě a všechno. Tohle je tak bezpečný a dobrý prostě. Jako když bych to měl brát vzpomínkově, jak jsem bral bombary, tak to je S tier. Tohle ne, ale. A tohle je tak Ačko. Možná i B. To ne. No vole, není tam zelená, to je B, vole. Ne, to už je málo. Jediná zelená by tomu dala Ačko, vole. Dal bych je do Ačka a budeme doufat, že máme špatnou šarži. Pedro Pendreky. No, vzal jsem nějaký jiný, který jsem neměl ještě. Chtěl jsem je zkusit. Já jsem asi Pedro Pendreky nikdy v životě neměl, upřímně. Fakt? Ne, nikdy. Ani žvejkačku? Žvejkačky jo. S tetováním. No jasně, jakoby takhle, já jsem si ty žvejky kupoval kvůli té tetovačce. No jasně, logicky. Protože jakoby, tu příchuť to mělo třeba 10 vteřin a pak z toho byla hrozně hnusná hmota, která ti začala strašně obtěžovat v tvých ústech. Ale popravdě, kámo, Pedro dělá hrozně dobrou variaci jakoby různých bombónů. OK. Což normálně, když jdeš do krámu, tak si jako nekoupíš, ale když jdeš do toho jejich specializovaného obchodu, tak si koupíš prostě navážený třeba pytel mix. Fakt? Je to třeba kilovej pytel, co je prostě mix jejich bombónů a je to jako fakt dobrý. Netočilo o tom kluci z Prahy? Taky. Není to špatný. Takový basic pendrek. Ale mě natchne. Se chodili na Štěpánikovku a po cestě na hřiště byla taková pekárna a tam měli přesně ty plastové krabice z makra, kde jsi měl to velký balení bombónů, velký balení prostě pendreku. A vždycky jsi přišel a řekl, chci tenhle a tenhle a ta paní měla ty kleštičky plastový a dala ti do sáčku tři druhý pendreku, jeden stál 3 koruny, si tam nechal 10 korunů a šel. A to je přesně ta příchuť, to bylo prostě levný pendrek. To bylo dobrý. A jako za mě v pohodě. Je to takový nostalgie, taky dal bych třeba B. Asi Bčko, jakože není to
To je tohle? Jo, já jsem nesehnal tu samou fotku. Super, ne, je to, není to špatný, ale už asi nejsem na tady to a není to pro mě tak nostalgický. Kdyby to byly kyselý pendreky, takový ty červený kyselý pendreky, poslal bych ho tam a dal bych ho do Ačka minimálně. To ti nevím, jestli dělají. Vím, že dělají červený, zelený pendreky normálně, jo. Ale jestli dělají i kyselý, to se nejsem jistý. Dělají kyselý pásky. To, S-tier, automaticky, jako, to se nebavíme. S-tier. Tak pojď, Tomáši. Tohle jsem nikdy neměl rád, ty vole. Slávia bombony. Upřímně nevím, proč by tohle vůbec mělo vzniknout. Protože zvenku je nějaká taková jako mentolová chuť a uvnitř je... Nějaký kakao. Kakao! No. Tenhle ten bonbon mi nikdy nechutnal, protože to bylo zklamání. Jako, já mám rád obě věci, ale tohle je jedna z těch věcí, které by se neměly míchat. Jako i ta fotka už je děsivá prostě. Jako komu lichotí to, že cucáš bonbon, který chutná jako mentol a najednou to bude chutnat jako kakao. On to teda taky není úplně mentol. Cítíš ústní vodu, listerin. Já se omlouvám, to je fakt hnusný. Tyhle ty bonbony fakt kámo, to je D. To je prostě jasný D, vole. To je první bonbon, který patří do trše. Přicházíme na kontroverzní část. Banány v želé čokoládě. Já nevím proč, ale mám tohle z toho hrozně spojený s Vánocema. Protože chutná to podle mě jak arabeska trochu. To má konzistenci, jak kdyby to byl glizzy v čokoládě, ty vole. Já jsem upřímně nikdy nepochopil kombinaci banánu a čokolády. Nikdy. Cože? Kámo, banán a čokoláda je geniální kombinace, vole. Banán a Nutella. Co ti hrabe, kámo? Když si dáš palačinky nebo wafly. Ale to je banán Nutella, vole. To je v podstatě ale banán a čokoláda. Jako bombónu. Tohle je hrozně dobrý, když si kousneš jednou. Mhm. Když bys měl sežrat celou tu tyčinku, tak ti to začne strašně štvát. Neuráží mě to tolik, jako ty předchozí bombony. Dáme tomu C, to si myslím, že bude férový. Jako takhle. Je to taková trash arabeska. Arabesky mám rád. To mi fakt nechutná. Počkej, ne, vole, dej co? Jo, sorry, jsem se překlik. Jo, jasně, doufám, že si toho nevšimnou, vole. Je fakt hnus, ty vole. Já si horálku ani nepotřebuji ochutnat. Vybral jsi horálku raději než tatranku, nebo to? Jo, udělal jsem to schválně, no. Že si všichni kupují tatranky, všichni mluví o tatrance, ale kámo, nikdo se nikdy neptá horálky, jak se má. Měl jsi už někdy deep fried horálku? Měl jsem horálku, nebo tatranku s paštikou, s ovocem a šlehačkou, pokud si dobře pamatuju. To zní skvěle, Tomáši. Myslím si, že jsme dokonce říkali, že to chceme prodávat někde. Že si uděláme food truck? No. Já bych dal do Ačka, protože si myslím, že to je dobrý, není to na S-tier. Je to chutný a je to takový, není to moc sladký, můžeš to dát jako snack prostě. Přesně. Mám to spojený takový jako, že když jdeš do hor. Já nevím proč, ale... Jo, ale je to prostě svačina, když jdeš na výlet, jako, fakt. Ačko, jo. Souhlasím. Má tady věc, u který nechápu, proč si to upřímně koupil. Kámo, solej suk! Kamo, co je sojový souk? Kamo, co je sojový souk? Ty jsi to nikdy neměl? Neměl to, kamo, mě děsí tahle definice. Tak počkej, až to ochutnáš. Řekni mi, co cítíš, vole. Rum. Ne, promiň, bočkov, to je rozdíl. Kamo, ne, margotka bez čokolády. Sojový souk! Sojový souk! Mňam, vole. To ti fakt chutná. To je opravdu tak hloupá věc, až mi to chutná. A to je fakt hnusný, já to nemůžu... Má to mít jako trošku rumový aroma. Ne, to není margotka, že jo? To není rumový aroma, to je božkov aroma. To je, do božkova se podle mě používá stejný aroma, rumový, jako do tady té věci. A to je to, co mě na tom strašně... Proto mě nechutná ani margotka, protože mě to štve v tom. To není rumový aroma, to je... Jak si někdo představuje, že by měl vonět rum, když dělal... Božkov. Ale tak vole, zemák, nebo... do čokoládových sušenky pro děti nebudeš dělat, vole, karibský rum, ne? No, ale dáš tam jenom český rum, chápu. No tak jasně, že to je číp. Bramborovice, promiň. Jasně, že to je číp, příchuť. Je to dobrý. Když pečeš, tak do toho taky nedáváš, vole, rum za 2000 a dáš do toho. Kéž bych to do toho mohl dát. Jako to... Já myslím, že tohle je jakoby blbý argument, protože je to výrobek, je to prostě výroba sušenky, vole, jako nebo tyčinky. Tak ty do toho nemůžeš čekat, že v tom bude super čupr jako rum. Dal bych to prostě do Bčka. Kámo, to je disgrace dát to do Bčka, vole. Já bych to dal nějak do Dčka, mě to fakt nechutná, ale... Dobře, ale takže Mila, jo? Mila syndrom, vole. Mila syndrom. Dobrý, vole. Takže zase dobrá věc je v Bčku. Hejtěte ho vzum, ne mě, jo? Kam, klasika prostě. Oplatky, citronové, já nevím proč. Přijedeš k babičce a dostaneš tohle. Ale prostě citronové oplatky jsem si vždycky u babičky dával. No. Za mě to je poměrně v klidu věc. Já bych jeden bych si dal. Jo, já taky toho nesežeru celý ten. Už grundnu si jeden, já si nedám celý.
tak teď mám flashback jak svině. Mm-hmm. Jeden čas jsem si hodně kupoval tyhle ty oplatky, ale oříškový. Mm. A to jsem si fakt uvařil prostě kotel čaje. Udělal jsem si další kontroverzní věc, napište do komentářů, jestli to někdo dělá taky. Černý čaj se šťávou, kámo. Neurazí mě to, protože jako takhle, sorry. Já třeba čaje nesladím, jako vůbec. Sladím jenom, když jsem nemocnej bedem. No jasně. Ale cukr jsem prostě jako úplně vyřadil ze svých čajů, protože mi přijde, že tím kazíš chuť toho čaje. Souhlas. Když se ho chceš jako vychutnat, ne teda vždycky si jako vychutnáš super fancy čaj, ale i tak, že prostě já mám rád chuť toho čaje. Už jsem takhle párkrát udělal to, když si dáš prostě espresso, dáš si do toho trochu medu. Konec. Konec. A nebo trochu pomerančový šťávy, nebo džusu. To jsem viděl někde. Je to dobrý. Je to, mě to teď ukázal kámoš nedávno. Ty kráso, měl jsem kámo, měl jsem 4 kafe ten večer. Dal jsem si jako decaf. Ale to mě tak strašně chutnalo. Černý čaj se šťávou piju furt, ale jako abych sežral celý balení sušenek. A pořád se dá k večeři prostě, ale 10 rohlíků a 10 párků. Tak to je něco jiného. To je na hlad. Cukr je cukr, vole. Tohle je nahlad. Jdem dál. Upřímně nechápu, proč tady je... Pistáciová deli, kámo. To mě fakt děsí. Jako fakt mě to děsí. Jseš z toho v prd... deli? Mám k tomu předsudky, nebudu lhát. Já jsem to hrozně dlouho neměl. Doufám, že si to pamatuju, tak... Jako, doufám, že tak, jak dobrý si to pamatuju, to reálně bude, vole. Jestli ne, tak budu zklamaný. Že ti to chutná, nebo opak? Že chutná? Ne, tak jako když jsem byl menší. Já bych dal na C-čko, ale klidně ti to dám do B-čka. Tady co? Aby se neřekl, že ovlivňuju výsledky. Koko? Čiže to se jmenuje kokos? Já jsem ne, celou... koko se to jmenuje. Takže když ten týpek z Ameriky zpívá I'm in love with the coco, tak mluví o týhle sušence. Myslí tuhle sušenku. Ne. No. Já... Co jinýho? Mně upřímně kokos nevadí. Jsou lidi, kterým hodně vadí kokos. Já nejsem mezi nima, mě kokos jako chutná upřímně. Je tam přesně to, čeho jsem se obával. Tady zase budu poslouchat přednášku o rumu, vole. Ale je to tam mnohem míň, než v sojovém suku a v mile. Bčko. Z mýho pohledu bych strál radši než margotku, milu i sojovej suk. OK. A jestli to chceš dát do Cčka, tak to přijmu. Já bych možná dal co. Není to moje vibrace tohle úplně. Jo, oplatky jsme neohodnotili, vole. Jo, kam jsem chtěl dát, sorry. Takhle, jak moc nostalgický to pro tebe je? Je to A? No, nostalgický dost, ale jako zase tak tolik mi to nechutnalo, když jsem to dal. Spíš B. Tak dej B. Okay. Jako popravdě, když budu brát... Takhle, mě zlatý oplatky chutnají, ale mám radši ty oříškový, reálně. Taky. Ty bych dal do Ačka. Citronový jsou B radši spíš. Poslední věc dnešní, Tomáši, jsou na závěr lentilky, prostě, klasika jasně. Prostě. Tohle je věc, která mi chutnala dřív a myslím si, že bude chutnat i teď. Ono to je to barva mě úplně jedno. Barva je úplně jedno, no. Furt je to stejná čokoláda. Z nostalgický hodnoty bych to dal do S-tieru, ale upřímně, když jsem si teď dal dvě, tak mi vůbec nechutnají tak, jako mi chutnali dřív. Protože prostě třeba kyselý žižalky, když jsem si dal předtím, jsem z nich byl odvařený, když se dám teď. Jsem z nich odvařený. Nemal bych se dát do Ačka, kvůli prostě tomu, že to je klasika. Když bych to měl dávat upřímně chuťově teď, tak bych dal Bčko, protože to hodně mit. A jenom možná co? To je moc už. Tak B. Dáváme B. Jako zklamalo mě to. Tohle je náš tier list. Víš, co tě nikdy nesklame? To není český. Ještě dávkovačem, kámo. Děkuji, že jste koukali, pokud vás tohle bavilo, budeme rádi, když dáte like, můžete nám napsat do komentářů, když byste si měli vybrat jedinou sladkost českou, kterou byste si vybrali. Může to být to, co máme v tier listu, může to být něco, co tam nemáme, napište nám to dolů do komentářů a budeme se těšit na vaše odpovědi. Mějte se krásně a zatím, čus! Čau!